pořídil, on přečetl, on si pořídil ze svých peněz oba dva díly knihy Životopisy slavný. A přečetl je. Přečetl je a připravil si teda malý referát, takže v tom případě máš slovo a počkej. Ne, já v tom systém, Ondřej Matějka. Ondřej Matějka. Dámy a přátelé, vydržte. Já v tom mám opravdu systém. A to znamená, že to bude chviličku trvat. Na další chviličku. Tak. Dobrý večer. Dámy a přátelé, materiály pro představení umělecké skupiny UMSKU, Česká historie, anebo od třesku až po potlesk, jsme čerpali převážně z dějin národa českého v Čechách i v Moravě od Františka Palackého. Dovolte mi, abych vám tohoto významného Čecha ve zkratce představil. František Palacký. František Palacký se narodil 14. června 1798 v Boclavicích a zemřel 26. května 1886 v Praze. Byl český historik, politik, spisovatel a organizátor veřejného, kulturního a vědeckého života v soudobé Praze. Je považován za zakladatele moderního českého dějepisectví a má přezdívku Otec národa. František Palacký pocházel z protestantské rodiny s dlouhou tradicí. Jeho otec byl učitelem na místní škole, nejprve se vzdělával u svého otce. Poté 1807 až 1809 studoval v Kunwaldu, dnešní Kunín, u Nového Jičína, kde nadiktoval svému spolupracovníkovi své dílo Mein Kampf. Byl organizátorem masového vyhrazování obyvatelstva v okupovaných zemích. Za nepřátele Německa považoval Židy, Romy, Slovany, homosexuály, zdravotně postižené a také své politické oponenty. Co ani nevěděl. Byl zodpovědný za hmotné a morální zničení Německa na konci druhé světové války. Byl německý národní socialistický politik, diktátor a ideolog nacismu. Jeho politické působení vyvolalo druhou světovou válku. Já mám při hluboký kulturní zážitek. Hudba. Na to vědecky. Co? Bychom tam měli celou Bibli a... Je už pendlíková hlavička. Jož. Rozumím, v pohodě. Vesmír byl tehdy velikosti špendlíkové hlavičky. V té špendlíkové hlavičce bylo vše. Vše se tlačilo na vše, vše mělo málo místa a vše chtělo ven. Až v jednu chvíli nastal velký třesk. Anglicky Big Bang. Poté se začaly formovat první atomy, galaxie, sluneční soustavy, komety, planety a také planeta Země. Čechu, nebojte se, nestyďte se, prosím, pojďte na prdě. Táhněte vy pohanští psové v celý
liturgický jazyk staroslovenština. K vašim službám, Metody! Konstantin! Cyril! Stopni to! Mati! Vždy Konstantin a Cyril jsou ten samej. Ten samej? Ten samej! Tak se doček dostává křesťanství i nový liturgický jazyk staroslovenština. Zabrať pánu.